Strana 41 před druhým cvičením je žlutý rámeček, kde je napsáno, při výpočtu obsahu můžeme vynásobit pouze velikosti strán, které jsou zapsané ve stejných jednotkách pokud jsou zapsané v různých jednotkách, musíme je nejdříve převést. Jasný, nesmíme násobit jabka s hruškama. Takže jdeme na druhé cvičení. Vypočítejte obsahy čtverců a obdelníků. Délky stran nejdříve převeďte. Tak se dívám tady. Čtverec o straně 60 mm a má být plocha v milimetrech čtverečních. Tak to, co bych tady převáděl? Vím, že u čtverce S rovná se plochu, vypočítáme jako když vynásobím sousední strany, které jsou stejné, tak nemám co převádět. S rovná se 60 mm krát 60 mm, takže už víte, kolik to je, 6x63620. K tomu 3600 mm čtverečních. Tak, tady chvíli počkám, čtverec o straně 6 cm počítejte. Hmm, a už to víte, 6 cm x 6 cm, 6 x 6, 36 cm čtverečných. No ale u toho obdelníku asi budeme muset převádět, protože obdelník o stranách A rovná se 60 mm, B rovná se 4 cm, tak tady jsou ty jednotky různé a pokud chci milimetry čtverečné, tak musím s těmi centimetry hnout, takže B rovná se cm na mm 40 milimetrů. Tak a teď už můžu násobit, jo, plocha S rovná se, vynásobím sousední strany A krát B, takže jdu na ty milimetry, S rovná se 60 milimetrů krát 40 milimetrů, takže 6x4, k tomu 2400 mm čtverečních, ale pokud bych chtěl mít, anebo bych potřeboval výsledek v centimetrech čtverečných, tak zase musím něco udělat s milimetry, takže 60 mm rovná se 6 cm, takže bych počítal S rovná se 6 cm krát 4 cm a to je 6x4, 24 cm čtverečných. Tak a tady zkusíte i vy. Obdelník o stranách A rovná se 50 mm, B rovná se 2 cm, takže až to budete počítat v centimetrech, tak 50 mm rovná se 5 cm, tak to zrovna vypočítejte. A krát B. 5 x 2 rovná se 10 cm čtverečných a teďka zase, když bych to chtěl mít v milimetrech čtverečných, tak 2 cm rovná se 20 mm, takže 50 x 25 x 2 rovná se 10 a 2 nuli. k tomu. 1000 mm čtverečných. Přesvědčíme se, zda jsme počítali dobře. No a počítali jsme dobře. Takže pozor na to, pokud budou jednotky Především u obdelníku různé, musíte je převést na jednu, jo, buď na milimetry nebo na centimetry. Budete si to pamatovat? Já si myslím, že ano.